a vítám vás u třetí epizody tady z naší minisérie, kde se snažíme zbavit moru. Každopádně já jsem si nachystal věci, jak jsem minule slíbil, takže tady mám připravené brick kiln, který mám naházený veškeré věci, takže to chce jenom postavit. Dále jsem udělal bronzové hřebíky, dělá se do po 10, takže je to v pohodě a ani to moc nespotřebuje. Ten molten bronz se dá rozstavit. Trvá to chvilku, dá se říct, takže bez problému na 5 čarkoulů to rozstavím a není problém. Dá se to hlídat a pak třeba po jednom vidíte, mám ho ještě dost, tady je stuhlej. No a tady můžeme dělat fire area, máme větší než je tady ten mood. Každopádně dále, co jsem udělal, tak jsem si tady nachystal dřeva, hřebíky a mám tady charmoil flower 15, který se teďka sušil, jsou 26% usušený, takže na pohodu, já ještě se tady zbavím tohohle lana. No a bojoval jsem s kojotama, letěli na mě 3 kojoti, vidíte, mám půl hiltu, 2 jsem zabil, 3 zdrhl. No, takže my teďka budeme moc vycraftit teda ten soaking basin, nevím jak se to říká přesně. Soaking, tady budeme asi tu kůži máchat. Takže já bych to klidně dál někde blíž k vodě, no i když, hele, ať to máme trošičku po pořadě, nebo tady u sebe, ne, dáme to sem, už jsem se rozhodl. Tady to bude úplně nádherný místo. Šup, máme postavíno, nemáme postavíno, jak to, hele, kamaráde můj. Request hammer or small stone. Máme tady small stone. Předpokládám, že kladivem by to šlo rychlejc. A tak to musíme zbít jako hřebíky. Paráda. Pible, takže to máme rozbitý kámen. A zkusíme teda, co uděláme dvouma kamenama. Vydrží nám to díl. Máme 5 kamenů v ruce. 4. Energie nám rapidně klesá. Ale to už dorazíme. Super. Předpokládám, že by se tam měla nalít voda. Treat and let on, takže build and timing frame. Hele, takže já poberu tyhle kůže. Ostatní už nám nejspíš zhnili. Tak, dáme je sem. A ad bazin, basin. Treat and last on animal hide. Takže voda, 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 vodička. Voda, vodička, máme tam skoro plno. Aha, dobře. Tak to bude chtět asi trošičku víc a já jsem si to nevzal s tam. No, přepaklává se dobře, že to bude chtět vodu. Jak vidíte, mám vyházeny moje stavební věci. Pak, pojďme do toho. Tak to bude chviličku trvat. To by chtělo větší nádobu. Já jsem mezi tím udělal tu misku, kterou tam mám hozenou. K tomu budeme nejspíš vařit čaj z těch sušených kytiček, které budou podle mě za chvilku hotové. Empty. Ježišmarja. No, jdem to rychle naplnit. A pak máme vycraftit timing frame, jasně, na tom se to bude nesušit, ale vlastně čalounit, nebo jak bych to řekl. Vy mě opravte, vyznalci. A ještě dvakrát. No ještě, že jsem si udělal tu litrovou. Mám pocit, že tam je i 2litrová nádoba. Já
98, no to je ta troška, co nám na začátku asi chyběla. Naplníme, hele, naplníme jenom z půlky, já si to pak doplním, stane tam půjdu ještě jednou. Tak, paráda. A teďka předpokládám, že se to bude sušit. Mokré. Dobrý, takže tohle hodíme zpátky do kotlíka. To jsou sedmi krásky, ty bílé kytičky, my jsme si je myslím ukazovali hned v první epizodě. A používají se vlastně na nějaký ty serepetičky. Tak dobře, tohle máme. Hele, já si dám tady jednu klobásku. Hele, já si myslím, že hra nám dala 10 klobásek, tak aby jsme přežili to demo. Tak. Výborně, a dáme postavit dumming frame. Teda hovno, co to kecám. Jo, dumming, ale to bude v itemech. Built-in tanning. Já jsem debil. Ne tanning, ale tanning, že jo. Tanning a... Hele, infill game, jo. Takže třeba brousek budeme moc craftit. Lana, větve a sticky. Tady nemáme nic. Tady máme lano. Tady mám na ty hřebíky. Já to zatím placenu. Což může. Když už na to máme... nějaký jednu věc, hele, a klidně bych to viděl, postavme to hned vedle toho. Máme tam 10 lán, takže zbytek hodíme zpátky do našeho košíku. No a já jdu pozbírat rychle nějaké sticky. Co se mi na té hře líbí, další věc, když kopnete stick do vody, tak vám normálně odplave po proudu, už se mi to stalo. Nákaza se nám teda jako pěkně rozšiřuje. Což mi vůbec nedělá radost. Tak, ještě pár věcí. Nějaký milestone, ale já si myslím, že teoreticky velkých styků už by se měli mít dost a po cestě pozbírám zbytek a zbytek si třeba vycraftím právě z těch long styků. Do prdele s hyenou, takže tady je aspoň boj. Bohužel nemám štít, nemám nic, takže kojot. Hajzliku jeden. Jak zdrhá. Kdyby za ním běžel, tak ho asi dostanu, protože on jak je zraněný, tak už... já teďka nevím kam jdu, ale měl bych jít myslím směrem domů. Jo, tady jsme u řeky, tady to si vezmu. Namrskat. A tohle chtělo 9 a 3 malé, takže z tohohle uděláme sticky a je to vyřešený. A jdeme postavit. Basin 95 full. Zajíček, jak nás provokuje. Mě padlo teďka jedna věc, hele, uděláme to následovně. Já si vezmu tady clay. Soft clay.
Podíváme se, jestli tady není nějaká větší nádoba. Tohle nepotřebujeme, tohle je na 2,5 litru vody. Takže to vyhrává. Vytvoříme si tady tu nádobu na 2,5 litru. A budeme ji nechávat v tom... v té nádobě kádí na vzdělávání kůží. Ne. Soft clay. A teď jsem si to spojil, tak to můžu vyhodit. Paráda. Zranění mám pěkný, teda to je v řiti. Dá se tady dělat i steel, ale bohužel taky až v plné verzi. Může mi někdo říct, proč jsem si vyhodil tu nádobu? Vezmeme rovnou dřevo, já si pak zase udělám zásoby dřeva, až bude potřeba. Teďka to zatím není. Jo, on to musí mít v ruce, asi. Pouze. Dobře, přidáme palivo a tohle si teda proto znova zaběhnu. Budu tady běhat jak týdít. A dáme to vypéct. Tak. Bohužel. Request water and salt. A salt, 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 salt. Salt se vyrábí z nějaké květiny. A teďka není z které. Dandelion. Máme tam zajíčka? Nemáme. Extrakt salt. Jo. Takže tady to musíme pozbírat. Při nejlepším pár tady těch žlutých kytiček. Tady je wheelbar mode, ginger je tady divoký česnek, je tady toho prostě mrtě. Kliknu a držím shift a automaticky k tomu běží, nemusím na to už klikat. Dobře, takže to pojďme vyvařit. Ne, past je prázdná, tady to vezmeme přes plot. Hele, zajíci, neser mě, běž si pěkně tam do pasti. Ne, já to udělám jinak. Dobře, tohle dropnem. A dáme tohle. Empty cooking surface, cože? Že by to bylo moc velké place. Teď mám ještě jednu. Pojď, půjdeš k nám. Cooking. Jo, jasně, tak to bude chtět tenhle. Jasný, 84 gramů soli, takže tohle taky placenem. Place to nejde. Proč to nejde placenout? Nic, tak tropnem, ono se ta voda vylije, to z toho teďka. Ale to nás nevadí, to nám nevadí. Děláme si takhle sůl, než to musíme spustit, bude to trvat 13 minut a my bychom měli mít připraveno ty kytky. ...86%, 98%, 99%, 100%. Jde to placenout, takže nabereme do toho vodu.
jste mladý furt. No a ještě 6 minut musím počkat na to, než se nám vyvaří ta sůl. Každá kytka je na něco, pak bychom si mohli teoreticky udělat nějaký přehled, pozbírat co nejvíc, co bude dávat. Tak, bazin. Beat and let one animal hide. Dobře. Problém je ta voda ze solí. Hele, na všechno přijdem, něco jsem už věděl, na něco přicházím postupně, protože jsem si zkoušel jenom vyloženě ten základ ovládání, nějaké začátky. A, dobře. A teď když tam dám tohle. Takže to nejde. Heavy, on ground, inventory, rain water, river water, mixture. Aha. Takže to jde použít jenom na ten, takže to dáme dropnout. Takže to nejde používat na vaření, OK. Takže si to placenem tady, tam si budeme dávat pak vodu. A tady nám voda mizí pomalinku, ale pojďme tady udělat. Can't use ingredients. No, počkej, takže to uděláme ještě jinak. Tu sůl zkusíme plácnout rovnou do toho. A je to. Salt mixture 2%. Ty kokos, takže toho budem potřebovat asi hodně té soli, jak to tak vypadá. Každopádně já si přivařím vodu. 18 hodin 36 minut, teda 1 hodina 18 minut. A uděláme si aspoň vodu, hele, já jdu pohledat ještě nějaký ty žlutý kytky a počkat, nebo možná budeme moct uvařit ten čaj ještě. No ale než se nám uvaří voda, tak stejně jak bych si udělal našel pár těch kytíček. Máme je osušený. Výborně, takže to máme hotovo. Teďka bychom měli uvař si čarmolitý. Takže máme uvařit ten čaj, jak se říkal, a zajíci, ne, hele, tady všude budou běhat ty svinuše. Ale žádnej ty, že by se mi tam dobrovolně chytl. No nic, já jdu hledat ty kytičky žlutý na sůl. Tady se teďka našel nějaký klav. Klou. Tak to zkusíme, mělo by to jít používat na kraftění. Take from clow plants. Hele, takže to nazbíráme taky něco málo. Je tady toho poměrně dost. A uvidíme, co nám to dá. Tohle teda hodíme do řití. A já jdu ještě sbírat nějaký ty žlutý kvítka. Já si teď myslím, že čím víc těch žlutých kvítek, tady těch dandelionů, pampeliška nebo co to je. Klidně mi napište v překladu, co to znamená. Tam bude, tím efektivněji to bude fungovat. Jo, že takhle se nám to taky jako usuší, tak už je, nebo... Ale nebude, ale bude to trvat třeba týden. Tady mám nějaké ty dogbiny. Já třeba doufám, že do budoucna tady bude i farmářit, že si právě budu moct ty semínka, udělat z toho semínka a zasadit si to. Kde jsou? Tak vidíte, mám tady, rozjel jsem druhý ohniště, jedním budem vařit vodu, druhým děláme. Hodinu 33 mi bude hořet a 45 minut budu dělat 288 gramů soli. Což jak to vypadá tady, v tom tamingu? 16%, i když možná nám to bude stačit, ta sůl, na to, aby to vyšlo. Já jediný, co udělám, tak tam donesu pak tom vodu. A to bychom mohli udělat hned, ať máme jistotu pomalinku, ale jistě, že nám ta voda tam nedojde.
máme na 12% usušíno. No, tak to je když prdnu. Čarmoláž, to nepotřebujeme, co Miltry, co to umí. Nebo Oleandr. Tak. Dá se to jíst. Small amount plus dvě jídla. Eat all. Dobrý. A create toxic smoke. Takže když to dáte vycraftit, nejde s tím nic. Zatím asi, takže to bude dvařit asi nejspíš do budoucna, uvidíme. Já to klidně vyhodím teďka tady, to nepotřebuji mít u sebe. Já si tyhle kytky, co suším, tady to dám klidně sem, ono se to bude sušit i v té bedně. Nepotřebuji to mít u sebe. Necháme to vysušit zde. Já se tady podívám, jak se na tom svobodou a uvaříme si ten čajíček. 4 minutky, vyšlo to krásně. Já si tady zase uložím lana do zásoby a styky zatím napráskáme sem. Jak jsem se vracel, tak mi tady zrovna běhal koko jod. Teď potřebujeme 3 malé styky, což uděláme tady z toho. Takže tohle už chceme postavit. A tady za chvilku taky, takže já si to celý oplotím, abych fakt neměl strach, že mi tady něco přilitne zleva zprava. Zajíci, neser mě. Drink all, drink hall. Dobrý. Tohle zaměníme, tohle dáme place. A dá se? Dá se to, hele, dá se to přelít, paráda, takže si to takhle můžeme přelívat. Stačilo na to pravým kliknout a bylo vyřešeno. Takže paráda, nádobu zásobní na vodu, takže já si můžu pak uvařit větší množství vody a mám pokoj na delší dobu. Nevím, kolik to těch kytek bude chtět na ten čajíček, ale pojďme ho uvařit. A zase jsme se pokusunuli o kus dál. Use fuel. Jasně. Čistá voda. Takže přivaříme tady tohle. Já jsme na tom tady. 2 minuty. Hele, já to možná... Budu skoro, že to nejde zastavit, to ohniště. Ale to je reálný, že ho zapálíš a hoří. Tak, já si pak udělám samozřejmě se zásoby dřeva. Nachystám na další úkoly. Jde to přidávat, jasně. Shiftem půlka. Půlka přidáme na 4%, teď by to mělo letět o to rychlejc. Zbytek soli si schováme, dá se používat i na vaření. Takže to máme, dáme si tady jednu klobásku, která už se mi kazí. A jdeme se podívat, jestli tady nahoru nemáme nějakého zajíce. To zavírání, otvírání, kdyby se to aspoň automaticky zavřelo. Když už jsme u toho. No a pojďme teda rychle pokraftit další kus plotu. Ať máme takový trošku bezpečno tady. Výborně. Takže tady už jsme trošičku bezpečí. Tady asi bude to stejné vypíkání, akorát. Jasně, tady budeme smeltit. A tady můžeme pálit jak tady akorát ve velkým a je to na čárku. Takže vlastně my pak musíme udělat další fire pity kvůli čárkoulu. Já už tady mám, já tady mám ještě 20, 10, 20 a tady ještě mám někde čárkoul hozený na zemi. 10. Já si tady možná udělám další bednu, do které si to pak budu dávat. Ať
tam budu, mám na to odlívání a podobné věci, no. To už nemám ani kam dát. Jak jsem na tom? Jasně, rezult. Jo, dobrý. Hele, kolik to bude dělat? Kolik to chce? 2 minuty. Takže najdeme tady nějaký ten twine. To bude bohatě stačit. Na tu trošku. To je 6 minut. Bude stačit. A máme čaj. Dává to 19 vody, dává to sílu plus půl srdíčka za minutu a únavu na 1,5 hodiny. Minus 15. To není špatný. Drink all. No, dáme si půlku jenom. Dobrý. A tady jsme teda dělali co? Tady jsme dělali tu sůl, kterou nepotřebujeme, a tady můžeme sušit maso. Maso bohužel nemám žádný na sušení. Jak jsme na tom tady, ale 45%. Já si tady zase něco dodělám. Tak co tady mám, počkej dál. Animal hide extract and 50 gramů salt from the dandelion in fire pit. Hele, neser mě, to neuznáš mi to? Uzná mi to, výborně. Collect 2 wild garlic bulbs. Takže 2x divoký česnek. Já půjdu hledat teda někde divoký česnek. Někde jsem ho dokonce viděl, hele, zajíci. Já jsem debil. Zrovna jsme potřebovali maso, no. Tak jsem přišel. A co tam máme dál? Harvest, rabbit, mod, frame and rabbit, jasně. Cooking meat with to collect ingredients. Takže potřebujeme najít akorát ten garlic. Divoký česnek. Bergamon, divoký bergamon. Tam je kojot, hyena. Dokonce 2. Ty vole! Jo, oni když jdou po zajíci, tak jdou, půjdou i po vás potom. Ale když to zajíce nezežerou celýho, tak ho můžete vykuchat třeba aspoň na tu látku. Nebo na tuk. Tady máme divoký česnek. Máme 2. Výborně, takže to máme splněno. Já to vezmu obloukem kolem těch vlků. Bohyen. No a teďka budeme čekat na zajíce. Mně se nechce lovit. Jestli by tady zůstalo ty kosti, to mi třeba u některých her tak chybí. Hele, tady je mrtvý zajíc, ale tam jenom kůže, sakra. To je ten, co tady honili. Ty kráso, teď to dostal. Ale dostal to málo. Jo, tak teď to dostal, paráda. Máme teda zajíčí maso, co jsme potřebovali. Vezmu si tuk. A vezmu si případně střeva. Víte, tu nechám, kůži už nebudu potřebovat.
Ale co by ne, uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Na třikrát jsem ho musel dostávat. Ale máme, co jsme potřebovali, takže máme syrové maso, kuk, si... Sazonate rabbit meat with the collect ingredients, takže... Garlish. A zrovna můžeme zkusit si salami udit. Protože... Hele, mám hotový tu kůži, proč mi to akorát kliklo. Takže... Tady můžu dát tohle, tohle si vezmeme. Rabbit meat. Rabbit meat, to ale nechce. Craft wheat. Rough ground meat. Ne. Tak to budeme vařit takhle. Víme, že nám to dávalo 39. Kde mám ten taléř na vaření? Clay bowl, ne. Clay pot. Jo, to máme tady. Když jsem tady kácel strom. A když dáme zajíce, dávám 39 a říkali sůl a česnek. Kdyby ze mě vše, sůl a česnek a máme velice dobré maso a dává to víc. Sušení bychom se podívali jindy, 19 minut. Tady co? Dobře, já si tady vezmu jeden small stone a zkusíme to udělat z těch steaků. Když ho rozkucháme, máme dvě masa. A když to dáme sem... Tak to nic nedělá. Dobře, vyzkoušíme, jestli se to maso dá teda sušit. Nedá se sušit. Tak to mi ho teda vyndej. Pane bože, ten ausy mě už sere. Dobře, zkusíme to ještě s tou malou miskou. A to je blbost. Že máme animal feed, dobře. Tak to bychom se na to podívali příště. Já tady možná ještě mám jeden animal feed. Mám tady dokonce 4. Takže tohle rozkucháme na střivka. No a teďka teda použijeme to maso, kde ho mám. Takhle, takhle, na tebe kašlu. A dáme craft a dáme tady. Uděláme si dvě klobásy. Dobře, když to jinak nejde. A dáme teda klobásu. Ani klobása nejde sušit. Nedá se udít. Takhle, a k tomu už dám tu sůl a garlic. Nejde. To uděláme takhle, no. Tak si uděláme dvě klobásy, já jsem schoval, když jsem mokrej. A hol, na to se podíváme příště. Tady už se mi to dosušuje. Takže tohle, rabbit hide, česnek. Ačkej, proč to mám ten stone? Tam si schovám tuk a třeba jdu vyhodit tady na naši skládku. Třeba máte z každého zvířete, takže nemá cenu to schovávat.
No a já akorát tam tady, teda... Hajt. Kůži. Dobré, hele. Já si myslím, že pro dnešek to stanek asi bude vše, protože teďka nám tady bude chcát chvilku. Tady si musím udělat zásoby na noc. Mokrý dřevo, paráda, tyjo. Tak to doufám, že to brzo oschne. Máme tu pět. Je to mokrý, takže to o to dílo bude trvat, až to uschne. Tak to bude v cajku. Co tady? Tady se to peče a tady si předpokládám, že to nebude fungovat. Tady budu se doplnit vodu a je to mokrý, no. Nedá se nic dělat. Mělo to být pod střechou, proto jsem si tady aspoň to ohniště a spacák dal pod střechu. Tohle mohlo být taky pod střechou. Nevadí. Já udělám ještě jednu věc. Já si rychlosti zaběhnu pro vodu, ať si můžu přes noc uvařit na zítra. No a my bychom se teda podívali příště na to, jak se vaří ten králík. Bude to hold pokus číslo 2. Máme tu zajíce chytenýho? Nemáme. Bohužel, bohužel. Zamknout. A pro dnešek se teda s vámi loučím. Doufám, že se vám to zase líbilo. Jestli klidně víte, jak jsem zajíc má dělat, napište mi to, já budu jenom rád. Díky vám za každou radu. Vidíš, už je tam 6 hodin skoro. Dali se nám ty dvě dřeva. Já za chvilku oschnu. Teoreticky tohle, kdybych měl v baglu, tak to mám suchý. Takže se dá jako s tím takhle vydrbat a budeme jenom mokrý backpack. Jo, takže to není žádná hruza. Vít, 1,4. Takže klomáska nám dá teďka 18 jídla, to je 36. A je to mokrý. No, já tady přežiju tu noc, přežiju ten déšť, případně nachystám věci na další pokračování a bude to. Takže jo, mějte se krásně a já se budu těšit tady u dalšího pokračování. Ahoj.